Zdravím národe, zdravím, právě jsem se zbudil a jedu z Rammsteinu. Chystám se na geofishing do Užněvsi a strašně se na to těším. A mimochodem, tohle jsou mé životní čorky. Je Rammstein. To není Michal David. Tak, adrenalin je nastartovaný. Jasně, jedem. To se nedá vypnout, že ne? Balí se vágl, balí se ptička, jo, všechno je nachystané, bez ptičky ani nohu, protože ještě nedávno jeden člověk od nás hol ptičku nějak neměl, tak jsem si musel s ním vyřídit vlastně, abych tu ptičku s ním taky vzal ode mě domů, protože říkám, čím by to tahal ven, jo, hrozný hrdina, a on pak to pochopil. Takže jdeme na tom, ať se to pohne. No, jde se lovit. Veselovic, dokud je pěkně. Akorát teda včera večer pršelo dlouho, sice málo, ale dlouho. Takže uvidíme, jak je to bude. To se taky popršeno. Krásná podzimní příroda. Tohle šlo hned svojí rýsce před barákem, tady tohle. Takhle to tu vypadá krásně. Počasíčko je když vyřeže, takže po pohodě jde se na autobus do Uhříněvsi. Tak je čtvrtek 10.11. listopad, já tady krásně v krátkém rukávu. Spokojená veverka, právě jsem dorazil na naše bývalé stanoviště s Michalem Akajem. Jo. Jdu se podívat, jak to tady vypadá, právě mi spadla tyčka dolů, ale já si pro ní zajdu, mě to nevadí. Vypadá to tady zajímavě, jo, říkám, čekal jsem, že té vody bude víc po tom včerejšku, protože včera celou noc pršelo. Budu se podívat tam dozadu a pak se uvidí, co se tady vlastně bude dít. A říkám, každopádně ten proud je silnej, jo, to by mě nějak celkem nevadilo. Podstatné je to, že té vody je jakéž takéž málo, čekal jsem, že tohle všechno bude zaplavený. A dneska to video bude teda černobílý, aby bylo trošku umělecký, nemusíte to mít furt v barvě. Jo? A když se naseru, tak to ještě udělám rustikálně a bude to vedený jako starobílý filmový záznam. Uvidíme, co z toho vyleze. Tak jdu si pro tu ptičku, jo? Tak pro tyčku jsem si zašel, ale mohu vám říct, národe, že to není sranda. Jsem frajer, a vy to víte, že jsem frajer. Jo, podívejte se, jak je vysoko vlastně ta umělohmotná náplavka, tam ta hourečka, když jsem na ní seděl a měl jsem pod nohama tak 50 cm. Vody je celkem dost, není jako super moc, ale je dost. A hlavně jsou zaplavené věci vlastně, které jsou dlouhodobě na suchu. Teďka jsem přišel pro tu tyčku a jak říká, kůrně jsem si hlídal prdel, abych nespadl. Jo? Říkám, protože mám to tady prochlazený, vím o tom, co si mohu dovolit, jak to tady vypadá, dál každopádně nejdu na to kašlu, jo? Pod nějakýma mostama.
opravdu ne, dneska opravdu ne. Tady se budu trošičku motat, když si naštvu, půjdu potom přes Uhříněvec vlastně do tohoto do Dubče, jo, protože tam to mám taky zmáknuté velice pěkně, ale říkám vám, jo, opravdu ta voda po všeličku stoupla a je, musím se prostě hlídat, jo, musím se hlídat, není to lítání na obláčku a motýlek lítá z kytičky na kytičku, ani omylem, jo, říkám, není to rasovina, ale kurňa, takže jdu se podívat do toho potoka, tady někde prostě něco někde vymyslím, věřím tomu, že něco najdu, popolezu si tady ještě o kousíček dál, vlastně se teda pokusím tam dozadu, jo, tam jsem našel ty řetězy, našel jsem tam nějaké ty kované věci a uvidíme, co dál. Budu to flikovat, jo, prostě nebude to žádným nějakým záměrem, jo. Ale je to ještě furt to dobrý, jo, ještě furt to dobrý, protože vím, že tady ten podklad těch kamenitý a toho šerku tady je, a nejhorší tady má těma ostrůvkama, kde tam se člověk propadá, jo, tam jsem se propadl dvakrát gumákem, ale mám to pod kontrolou, takže vím, co si mohu dovolit. Tak jdu na to, třeba něco najdu. No, na to, že jsem tady necelou hodinku, tak si celkem medím. Tady mám kus čehosi, právě jsem to všechno vyfotil vlastně v tom syrovém stavu. Tohle by mohla být nějaká stará hlaveň, protože opravdu je to rutý a to potom protáhnu nějakým tím dlouhým hřebem, co mám. Těžký to je dost. Tady mám nějaký komponent, to vůbec netuším, co je, taky to má tak minimálně kilo. Tady mám další komponent. Toto se nemám vůbec tušení, může to být třeba jenom blbá struska, ale taky nemusí. Uvidíme. Tady máme nějaké mikro. Tady víte sami, že tady tohle miluju. Že jo, Michal je šťastný, řečený pohane. Na těchto drobnůstkách já řádím jako mor a mám to potom v těch svých geokufřících. Takže očekávám, že by to mohlo být něco zajímavého, třeba taky ne. Uvidíme. A tady mám nějakou něco. Jo, nějakou něco. A s těma věcima se musí sakra opatrně, aby se náhodou nerozpadly. Uvidíme, jo, uvidíme. A teďka to jdu bouchat kladivem, pak vám to natočím, co z toho vzniklo. Fajn. Jdeme dál. No, tak jsem to obouchal asi po 5 minutách, tak abyste viděli, že ne všechno se tváří jako nálezy. Tohle je docela obyčejná tyčka, jo, pro materiál to není, jo, myslel jsem si, že to bude něco lepšího, říkám, obyčejná trubka, nic, co by člověk musel mít doma. Další věc, co tady je, tohle je pružina, jo, tohle je bývalá pružina, vidíte to sami tady to zakončení, jo, do sběru je to dobrý, bylo by na půl piva. Tady je další nález, stejný nálezem, šestihraná velká matice, jo, z nějakého stroje nebo z něčeho takového, opět je to dobrý na pivo, na výměnění za pivo. A tady tohle je malinkatá prtěvá tyčinka, která je, byla pouze obalená vlastně něčím, takže vidíte to sami, že ne furt člověk musí nacházet za každou cenu nějaký poklady, ale je dobré to vytáhnout, je dobré to očistit a vyčistit a podívat se tomu na střeva. Jediná věc, co tady je opravdu dobrá, lidi, kteří se dívají na mé geo kufříky, tak jich tam pár takových to mám, věřte nebo nevěřte, tohle je popková, nebo popkovička, tak to je popkovička z BOPy, vojáka z první světové války, několik jich doma mám, tady máte vlastně tu dírku, do toho se dávají takzvané foky, já jsem vyučený původem Švec, takže těmto věcem rozumím, jo. Hodnotu ani cenu to nemá, ale je to pěkný artefakt, vezmu si ho sebou a přidám si ho vlastně ke svým dalším drobnůstkám tohle stejného typu, takže kdybyste něco takového našli, tak je to podkůvka do kanát, jo, vlastně do vojenských bot ze spodu, co se dávala, říkám první světová válka, druhá světová válka,
Tak jdeme dál. Jo. Začíná být pěkně, počasíčko je fajn. Ale říkám, dneska si fakt musím hlídat zadek. Jo, říkám takového Martina Maďara bych se asi nepustil, ne že by se nesměl, ale řekl bych mu, vole, opatrně. Zase já mám za sebou 2 roky, ty za sebou nemáš ani 5 minut a byla by vysoká šance, že by si rozbil tu hubu někde právě o tu vodu. Jo, je to dobrý, ještě furt je to dobrý, ale fakt se to zvedlo. Takže jdeme hledat dál, no. Třeba se mi to daří. No, tak jsem si tady trošičku zaválčil, nesice moc, ale jo. Pak vám k tomu něco povím, takže odnáším si 3 věcičky. Jestli je to moc nebo málo, s nikým řešit samozřejmě nebudu. Protože jsem si to udělal za sebe a pro sebe, takže tady je opravdu ta podkůvka. Tady jsem našel teďka nějakou tyčku, to budu ještě řešit s někým jiným. Bacha na to uvidíte taky. Je teda veliká, je ukovaná a je dostatečně stará. Takhle vypadá a takhle vypadá. Koukejte na ten spodek. Je nějaký podivný, otevřený. Jo, říkám, budu to čistit, budu to řešit. A mám tady 3. věcičku. A tím pozdravuju Michala Makaja, který ji taky našel, znamená, že je ženského rodu a je to kůk neboli projekt, jo, a velice pěkný. Koukněte na to a přemusím pod ten most. Takhle vypadá. Víte, jak je krásně velikánská, obrovská a říkám, zase by se mohl najít někdo, kdo by mi řekl, co to bylo. Je to trochu mědí, a si všichni máte, je to i poměděné, jo. Zajíce bouhá je, máte si kolik to má a říkám, ta půjde do tohohle, ta půjde do ostu a pak si dám na nějakou čestnou, na nějaké čestné místo. Kdybych ho takovouhle našel a vím o ní, že u něho byla. No a teď si budeme pokecat, já si s vámi pokecám o tady tomhle, šlenku vydržte, skoro bych nestratil tu kůku, tak. Jdeme sem, tady mám baťoch samozřejmě skovaný tak, aby mi ho nějaká svině neukradla. Neříkám, že tady chodí zástupy, ale může jít kolem bezďák a budu mít problémy, takže nebudu mít problémy. Takže, už jsem to tady prolezl. Takže vzkaz pro všechny a de facto speciálně právě pro Michala. Michal je masakr, takový malinkatý, mrňavý, ale masakr. Boty jsem měl akorát, tak jak se říká, 45 cm, 5 cm jsem si hlídal, aby mi nepřetekly. Doba, kdy jsme tady pobíhali jako králi, si skončila, jo, tady bylo 5 cm a škrábali jsme se na zádech a říkali jsme si, jak je nám tady fajn. Jo, říkám, pěkně to tady vlastně stoupo. Základ je v pohodě, to neřeším, nepropadá se to, taky neřeším, ale ta voda fakt, jak se říká, hlídala. Takže jenom abych věděl, že ideální je opravdu právě chodit kolem toho června, července, srpna, možná i to září, ale jak už začne ten podzim, jo, tak už to je pomalinku nenápadně dopuštěním do prdele, tady jsem našel ten projekt, tady jsem našel proti, jo. Takže to je pomalinku do prdele a fakt si musíš hlídat vlastně ty záda, tu tyčku a tu stabilitu a to všechno kolem dokola, jo, brýle, fakt, je to dobrý, ještě furt to v pohodě, ale už to není takové, jaké to bylo, takže jsem tady trochu prošel, tam a zpátky, bez vážu toho mostu, říkám, nechtěl jsem to riskovat, balím se a jdu pěšky vlastně přes Uhříněves, půjdu pěšky vlastně do Dubče, tam mám takové ty své místečka, kdo viděl moje video Dubeč Forever, tak ví, o čem mluvím, jo, že jsem tam to našel opravdu hromady, ale fakt hromady, a pak se seberu vlastně, pojedu domů a budu se těšit na svoji Aličku. Takže. Neloučím se, jenom to tady ťopnu a jde se dál. Tak začíná krásná romantická procházka z Uhříněvsi do Dubče. Kdo viděl moje video Dubeč Forever, tak ví, o čem je řeč. Ten zbytek se může podívat. Kulima se dá krásně chodit s Prahou, jo? Momentálně park. Kilometrů od Prahy, de facto je to pražský satelit. Takže tady pěkný parkát se tady s tím potokem boxoval, neuboxoval, je tady hromada šutrů, hromada bordelů,
teď se ta voda zvedla, vlastně dohromady tady nic není, jo, jako pak jsem hledal, kdyby něco někde, nic, jo, takže tam jako neznamená, že tam, že jsem někdy v životě nevlezu ještě jednou, ale ne, nebere mě to, jo, říkám, nebere mě to, takže jdeme dál. No tak jsem si popolezl zase kousíček dál a říkám, kdo znáte moje videa, tak momentálně víte, že se nacházím na začátku zbytku valu neboli zákopu z první světové války. Našel jsem tady vlastně tuhle pušku Mosun, jo, kdo ví, o čem je řeč. Ví, o čem je řeč, našel jsem tady bodák vlastně z roku 1854, našel jsem tady čutoru neboli plný láhev a tím, že mám to tady celé, jo, našel jsem, ano, našel jsem tady ještě pár dalších nějakých drobnůstek, ale nechci to rozebírat, říkám, mám to všechno na tom hyper super videu půlhodinovém Dubeč Forever, tak říkám, tady fakt se zabíjeli lidi, jo, prostě proběhla tady má válka, tady tohle všechno jsem díky tomu, širou náhodou jsem na to natrefil, že tohle byl všechno zákop, jo, že to je vlastně nahoru, je do zákopu. Voda je tady neuvěřitelně čistá, krásná, dokonce jsem tady viděl i nějaké raky ve své době. A říkám, teďka tady nechci jít, protože to dostává celkem ťavku. Je tady slušný kámen, jo, tady ze spodu je tady kamení, se podloží, není žádný problém, dá se dojít tady až k tomu splavu. Já jsem prošel i tím splavem, opět to není problém, pokud to máte trochu pod kontrolou, tak dokážete si to spočítat, dá se jít i bokem, tady ty kapsy jsou taky výborné, kapsy znamená pro ty novější, že tam se zhromažďuje, vlastně ty nálezy se tam zhromažďují, už nemají potom kam jít, protože vlastně tam zůstává jako zatížené, tím materiálně to zatížené, výborně se tam vybíjají právě ty různé nálezy a tady vidíte sami, jak to meandruje ten potok a jde pomalinku dál. Je to tady velice hezký kousek, to má asi tady a velký kousek má asi tak 200 metrů je tady židovský hřbitov, nerad vás tam vezmu na Pukando. Takže ještě tady se podíváte, pokud vás to jenom trošku zajímá, je tam pěkná procházka, tady dostě Pražáci, jo, udělejte si výlet z Úřiněvsi do Dubče nebo z Dubče do Úřiněvsi, to už je na vás, ale každopádně je to v pohodě a tady vám chci ukázat, kde jsem našel ten bodák. Jo, ten jsem náhodou jsem ho vytáhl vlastně s tím, že magnet mi ukázal, že tam něco je, tady v těchto meandrech jsem ho našel výlu, byl krásně zachovalý, takže pohodička, vytáhl jsem ho ven a tady v této díře jsem našel sekeru Fiskars, takovou tu obrovskou velikánskou, chlapík mi za ně dal 500 v tomhle, ve Frcu, já jsem si za ně šel koupit něco pěkného. A teďka vám zkusím ukázat ten židovský hřbitov. Tak tady máte jenom takový drobný fragmentek židovského hřbitova, který přežil jak Hitlera, tak komunisty. Abyste jako věděli, že dá se i v dnešní době něco pěkného někde najít. Je tam samozřejmě zákaz vstupu, aby tam nějací blbci dělali náhodou bordel. A já vám jenom ukážu jenom takhle velice z dálky, jak to tu vypadá, abyste měli třeba motivaci v tom se sem jednou jít podívat. Nakonec je to historie. Je zvláštní, že to přežilo. Myslel jsem si, že to nepřežije. Je teď pár opravdu hezkých, jo, tak asi tady vypadá.
který vypadal. Několikrát jsem vám to už točil, říkám, co jste nový, tak abyste věděli, že můžete jít na procházku, v případě si vzít ten magnet a zároveň se tady stavit. Tak vám to jenom ukážu, vyřešte vteřinky, než se dostanu sem. Tohle jsem vám chtěl ukázat. Jo, obrovské stély, jo, je to napsané vlastně tím jazykem, vidíš, co tam je, nemám samozřejmě tušení, ani páru. A tam je tady pár prastarých náhrobků. A tady je márnice, tam to bílé, tak to je márnice. Takže abyste viděli, jak vypadá židovský, když by to nemusíte chodit na židovský jezdit. Do tohohle, do starého, na staré město za těžký prachy. Tady to máte taky. Tak ještě tady. Já jsem našel takovou pěknou skupinku. Stejně mě zajímá, jak je to starý. Jo? Nějak tak řádově. Asi nějak je to 18. 17. století. A říkám, divím si, že to nevyvalil nikdo. A že z toho neudělali nějakou cestu. Protože ve staré době se třeba, kdybyste věděli, tak Osvětím se naváželi, nebo tam, kde bylo Osvětím, ale bylo Osvětím, tak se naváželi židovské tady tyhle kameny a dělala se z nich cesta. A tou cestou museli Židi pochodovat každý den do práce a z práce a dupat vlastně po náhrobcích svých bývalých blížních a soukmenovců ve své vlastní víře. Tak jo, abyste o tom věděli. No. Tak jdeme dál. Tak jsem na svém dalším bývalém stanovišti, tady jsem našel vpravo, za záhrudou jsem tady taky našel právě takovouhle pěknou kůlku, ta se mi potom nějakým záhadným způsobem ztratila, to byla moje debilita, že jsem si nedal do nějaké malinkaté krabičky, takže zůstali mi pár fotek, že existovala a při stěhování holdně jak zmizela. A teďka bych sem rozhodně nešel, protože jsou tady sice nějaké ty panely, je to tady trošku nějak v pohodě, ale ten potok je opravdu zvednutý, fakt opravdu, já tady nepamatuju, že bylo tolik vody. Vždycky si pamatuju, že jsem těma panelama chodil a že jsem tady dokonce i tady jsem chodil, až jste tady má video. Že jsem tady našel nějaký kus pěknýho fajnovýho železa, takže se rozhodně do toho pouštět nebudu a bál bych se, že by mi tam někde noha zůstala nebo podjela nebo cokoliv jiného. Prostě je to dobré zmapovat, jo? Jsem tam je dobré zmapovat, podívat se, na co člověk ještě stačí, na co už nestačí, do čeho nechodit. I když to tam znáte, máte to prochozené jako já, prostě víte, kde je sever, víte naprosto všechno, neriskovat, fakt neriskovat. Jo? Jsou lidé, kteří by riskovali jenom proto, aby tam byli, aby tam šli, aby to natočili. Já vám to natočím takhle, okecám vám to a řeknu, že do toho prostě nejdu. Jo? A to jsem fakt dobrý, jako než si foukám polívčičku, co si za sebou mám. A proto vám říkám, znám svoje hranice, znám svoje mantinely, vím, co si mohu dovolit vůči sobě a nemám s tím žádné problémy. Vám říct, že prostě nejdu tady nic nahazovat. Jo? Počkám si, až tady vody bude podstatně míň, pak to tady, jak se říká, trošku dám dohromady, třeba něco najdu. Takže se s úsměvem odcházím v dáli. Neodolal jsem lidi, opravdu neodolal. Takže takhle vypadá svoboda. Může mít hromadu podob, může mít obrovskou hromadu různých příměrů, ale tohle je svoboda. Když člověk vlastně si vezme baťoh na záda, vezme si, jak se říká, tu svoji tuláckou hůl, vezme si v mém případě ten geomagnet a jde se projít. Tamto, co vidíte, ten dřevěný domeček na té základně té lodičky, tak když si dávno tam býval, on takový feťářské hnízdo tam bývalo, bývalo to původně domeček pro tyto, pro rybáře vlastně na rozhazování papání pro rybky. Pak se to zlikvidovalo, deklasovalo, zničilo, já jsem tam brčel, že mi umřel táta, takže taky nic veselého to nebylo a dneska se tam čepuje pivo, dneska mají samozřejmě zavřený, mají to možná jenom přes tu sezónu, ale každopádně je to tam pěkný, je to fajn, paní je taky v pohodě, co tam čepuje pivsona. Takže tohle je bývalý jedovatý rybník, jo? Kdo znáte moje videa, tak vlastně věděli jste ve své době, že fakt tady nebylo jediného ptáčka, zpěváčka, dneska už jsou tam napáskované nějaké kašeny, už jim tam dobře. Bylo to strašně zaneřáděné, bylo to v hrůzostrašném stavu, perláhle a tak dále.
fakt divočina, koukejte, ty nádherný stromy, co tady rostou, jo, i starý stromy. A s tím, že jsem tady když šel opravdu náhodou a poprvé v životě jsem to viděl, jak to vypadalo, když to bylo vypuštěné, takže začne konzervama na rozřezání nohy a končí právě těma perláhlema a tímto vším možným zapalovačem a tady má prostě nukleární bordel, fakt opravdu nukleární bordel, nepřehájím. Jo, vidíte se, jak to nádherně svítí. Vidíte se, jak to nádherně svítí. Takhle vypadá, lidi se hovore. Dark Omen se plíží po polovypuštěném rybníku a má z toho menší orgáč, a mě to baví. Je to lepší, než sedět u bedny a čekat na smrt. A tady vám ukážu potom, kde jsem si tehdy napotil a natočil a udělal si jednu ze svých nejlepších prací, které mám. Taky jsem na tom držel asi 4 měsíce. Stalo to strašný prachy, rám stalo nukleární prachy a stalo polonukleární prachy. Neboli pokud 5000, ne že dáte, 5000 město stálo, jo? Tak věřte tomu, že je to jedna z nejkrásnějších prací, co kde mám. Mám ji doma, nikdy ji neprodám, stejně by nikdo nekoupil za ty peníze. A to je mi celkem ukradený. Tady tohle, to je ono. Představte si, že to je vyzděný základ, ano, vyzděný základ do vysoka, možná tak do těch 2 metrů. A na tom jsou super staré stromy. Takže tohle jsem si vyfotil, upravil jsem si to a Dark Omen a udělal jsem si z toho opravdu něco moc hezkýho a pár lidí žebralo, jestli bych jim to dal se sebou, jsem říkal, ne, jestli nám stal takové prachy a sklo takové prachy, tak nebudeme tady šaškovat a hokinářit, vidíte, jak to vypadá. Taková to nádhera. Proto vás chci tady provést, dokud ta šance je, protože pak to zase se to zase zataví tou vodou a už z toho nebude dohromady nic vidět. Takže geofishing není jenom o tom, o sbírání těch nálezů, ovšem geofishing v mém případě je o tom, že člověk vám ukáže, co je kde k vidění, co je kde pěknýho, kde se můžu podívat svýma očima a vám to mohu díky tomu mobilu natočit. Bez nějakých lajků a nějakých dalších blbín. Prostě dívejte se, jo? Dívejte se a já budu rád, že u toho trávíte čas a jednokrát z toho dnes si řeknete, hele, jak se ten blbec tam točil, pojďme se tam podívat. A budete se podívat a uvidíte to trochu jinak, v jiném provedení, s jinšíma možnostma. Ale přijete sem na základě toho, že já jsem vám ukázal, tak je to chmávička, jo, jsem vám ukázal, že to existuje. To je tam to nejpěknější, že člověkovi může ukázat tu cestu a nemusí mu vykládat, a teď to uděláš, a teď to musíš udělat, a když to neuděláš, tak bude problém. Jo, prostě chodím si tady, jsem spokojený jako veverka, jak já říkám s oblibou, vegetuju. Točím si tady pro vás nějaké věcičky, jo. Tak se naposledy s tím ještě můžete rozloučit a pamatujte si, že mezi Úhřiněvsí a Dubčí je tady tenhle rybník, takže asi tak.
Tak definitivně poslední věcička. Teďka vás něco naučím, aspoň některé. Tohle jsou takové malinkaté blbůstí ptákovinky, kravinky, která vlastně vypadá jako, že se tváří jako nic. Může to být nic a nemusí to být nic, ale taky to může mít v sobě schovaný obrovský poklad. Já vám řeknu, na co mi jde. Takovou malinkatou podporu jsem natrefil ve své době před 2 rokama přímo ve Vltavě. Kdybych byl debil, jakože nejsem debil, aspoň doufám, tak bych to hodil do té Vltavy, v životě by to nikdo neviděl. A já jsem to rozklepl a vypadlo z toho, jak se říká, komponentek na rozžíhání střelného prachu z tohohle staré zbraně. Takže tahle věc sama o sobě nevypadá vůbec nijak. Může to být kus kraviny, věřte tomu, že může. Teďka to vezmu kladívkem, za 5 vteřin vám ukážu, jo, co v tom je, co v tom není. V životě bych tyto věci nevyhazoval. Jo, speciálně Martin Pohan vlastně viděl hromádky tady těchto malinkatých mých drobůstek, které mám v těch svých geokuchicích, stejně jako moje Eliška, jo. Stejně jako dalších pár lidí to prostě vidělo, jak drobůstky dělají ty nejlepší a nejkrásnější geonálezy. Tady teďka vám to ťopnu, rozklepnu to, v případě, že tam nic nebude, tak vám ukážu, že tam nic není, v případě, že ano, tak tady začnu juchat. Takže počkejte 2 vteřinky, jo. Tak, teď vám to ukážu. Takže takhle vypadá zbytek té krustičky, nebo jak se říká, v čem to bylo obalený. A ukážu vám, co je tady tohle. Ono to de facto ani není vůbec podstatné pro vás, jo? Je to kus nějaké kraviny, já to hodím do octu, nechám to tam, třeba z toho něco vyleze, třeba ne. Třeba je to kus nějakého uřezané tyče, to je naprosto nepodstatné pro vás. Co je pro vás podstatné, aspoň pro některé, že v tom něco bylo. Teď si představte, že tam může být třeba i nějaký přívěšek, může tam být cokoliv, naprosto cokoliv a může to být starý a starý a starý a starý. A proto jsem vám to chtěl ukázat, jo, že tady tyhle krustové vajíčka, jo, v životě to nevyhazujte. Vždycky to rozklepněte, jo, řekněte si blbina, může to být starý. Starý znamená to, že vlastně centimetr krusty znamená 100 let. Tohle nemá 100 let, tohle má trošku míň. Každopádně vám říkám, teďka jsem vám ukázal přímo, jak de facto skoro, v přímém přenosu, jo, jak si těchto věcí hlídat. Jo, co tu je, nemám tušení, a je mi to úplně jedno, kus nějaké kraviny, jo, uřezaný, blbý, může to být i nějaký zbytek náboje, já nevím, je mi to celkem jedno, říkám, hodím to do octu, nechám to na pokoji. Takže to byl dneska celý geofishing, jestli to bylo moc nebo málo, nevím, je mi to celkem jedno. Pro mě podstatné, že jsem se pěkně vysmradil, udělal jsem si pořádek kolem sebe, udělal jsem si pár foteček, udělal jsem pár uměleckých videí, protože si si všímáte, tak jsem tam používal nějaké filtry, aby to trošku vypadalo i dramaticky. A seberu se a jedu za Eliškou, protože se na mě holka těší. Takže děkuju lidi, bylo s váma fajn jako obyčejně, jinak děkuju za výborné sledování jak jsme tam našli vlastně ty kamna a tak dále. Lidi, věřte nebo nevěřte, u mě to celkem podivné v tomhle případě. Za 3 dny, 42 nebo 44 koukání, mě to těší, je to nakonec pro vás, jo, a je to fajn, že ke mně chodíváte. Nakontaktoval jsem teďka 2 nové lidi vlastně do Google skupiny, osobně se mi nakontaktoval, byl to jeden človíček, tady dělá do zbraní a jedna velice příjemná paní, nikoli slečna, ale paní, která byla se Spacekem, se byla dneska venčit, nebo byli se oba dva venčit a tak se mi nabídl vlastně, jak říká, pro manžela a tak dále, jakože tyhle věci dělám, takže se mi tam zaregistrovala, jo, je to prima a není to takové, že budu čekat, co z těch lidí vypadne nebo nevypadne, jestli jsou v pohodě nebo nejsou v pohodě, jsou v pohodě, to je dobrý. Takže díky za důvěru, díky za všechno, začíná se pomalinku smívat, jo. A já se teda beru zpátky do tohoto, do civilizace. Takže Dark Omen, bylo s váma fajn lidi, udělám vám pěkné videjko, ať máte na co koukat. A zase někdy, nebojte se, já zase do té vody půjdu, protože fakt je fajn, je to všecko dobrý, mějte se.